Jistě mi dáte za pravdu, že předpovídat počasí je celkem ošemetná záležitost. Ať už odborníci totiž předpoví cokoliv, nikdy nemají stoprocentní záruku, že se tak všechno stane. Lidé jsou pak na ně náležitě naštvání, jelikož si například naplánovali dovolenou a počasí jim překazilo veškeré plány. Není se tedy čemu divit, že i pro chytré telefony existují desítky aplikací, které nějakým způsobem předpovídají počasí. Celkem spolehlivé jsou různé radary a aplikace, které jsou napojeny na reálné meteorologické stanice. Velmi spolehlivá a zajímavá je i aplikace Thermohygrometer, která je dostupná pouze pro Apple zařízení se systémem iOS. Ta v sobě totiž skrývá hned čtyři zajímavé funkce, které používám každý den. V aplikaci lze kromě standardního teploměru nalézt i vlhkoměr, barometr a speciální teploměr měřící pocitovou teplotu, která je vhodná pro člověka. Všechny čtyři funkce přitom spolupracují s GPS lokátorem ve vašem iPhoneu či iPadu. Z toho tedy vyplývá, že aplikace měří místo, kde se právě nacházíte. Samotná aplikace je v angličtině, což z uživatelského hlediska vůbec nevadí. Lze v ní nalézt jednoduché nastavení, kde si můžete navolit, jakou stupnici chcete používat. Aplikace také spolupracuje s integrovaným barometrem ve vašem zařízení, takže neustále dostáváte aktualizovaná data. Aplikace je povedená i z hlediska designu. Všechny grafy a stupnice jsou interaktivní. Samotné informace jsou velmi přehledné a každý uživatel je snadno pochopí, včetně různých piktogramů počasí či indexů. Aplikaci jsem také zkoušel různě porovnávat s online daty a radary a překvapilo mě, že naměřená data většinou korespondovala. Termohygrometry můžete v obchodě App Store stahovat za solidní 2 eura. Aplikace se také občas objevuje v různých slavových akcích a je tedy možné vychytat období, kdy bude zcela zdarma. Každopádně je velmi povedená, minimalistická a funkční. Ocení tedy prakticky všichni, kteří chtějí mít nějaký přehled o tom, co se venku děje. Thank <laughs> you.